Ahoj, zdraví vás Lordy u svého dalšího videa ze série Batman Arkham Knight. Minule jsme tady skončili ne zrovna slavně, když se mně nepovedlo zlikvidovat ty jednotlivé milicionáře a zase mě někdo toho úvodu musí kecat, tady člověk nemůže ani chvilku nic říct, bez toho aniž by k tomu neměl někdo nějaké připomínky. No, nevadí, takže se tady podíváme přesně na pokračování dalšího příběhu. It's not safe to enter without taking out the militia troops on the roof of the clock tower. Stay alert, everyone. Takže jo, tuhletu bohužel, tuhletu úvodní obrazovku si vždycky musíme pokaždé, když se o to pokusíme znovu prohlédnout, takže já si tady teď proskenuju. Ještě jednou, bych teda věděl, kde kdo je, a pokusíme se tam tentokrát nalétnout trochu lépe. Kde jsou všichni? Bych to docela rád chtěl dneska zkusit trošku netradičním týlt přístupem, ale nejsem si jistý, jestli se mi to povede. Protože když jsem to řešil poprvé, tak jsem semka normálně nalítl. Na férovku. Takže tady není nikde. Co? Možná když přelítneme sem, tak bychom se mohli dostat a mohli bychom si dát další šírovku. Takže to mě řekněte možná odsuď. Jo, konečně. Tak, super. To jsme přesně potřebovali. A počkat, ale my jsme nechtěli jít do budovy, pokud vím. My jsme do budovy nechtěli. What? No, tak tohle teda zrovna nebyl postup, který jsme chtěli. Já jsem se to sakra dostal. Ani nevím, že jsem kadevles, takhle. Pojď. No ale tak tohle jako... To ne. Kam jsem to vlezl? Se někudy musí jít dostat do té... Kudy má se tam dá vlézt? Mně neříkejte... Ty vole... Access, dobrý access. Jenže my se potřebujeme dostat ještě o patro dolů. Jestli se nepletu. Do roket. Aha, že by tudy? Jo.
mohlo být ono. Jo, konečně. Konečně to máme, tak. Tak, teď si je vyřídíme. Šup nahoru. Tak, kde máme další? Tak, bychom měli... A sakra, nabíjí se nám to, nevadí? A výborně vyčištěno. No, a hned to šlo líp. Oproti mi. Meet me in the clock tower. Tak sem jsme opravdu teda jít nechtěli. Nevadí, teď vyskáčem nahoru, vlezem do věže a uvidíme, co bude dál. Co? Co to? What? Colleen, is that you again? Candy Graham! Oh, don't pass out just yet. Come on, show a little spine. Father gets home. He's going to be furious about all this mess. Ne, dělat nemůžeme vůbec nic. Musím se na to dívat. No. Takže jak vidíte, to byl prakticky vzkaz od Jokera. Nothing like a trip down old memory lane, eh, Bats? And now a front row seat to the main event. You would have thought old Jim Gordon had been through enough. First some handsome young maniac cripples his daughter. Now he's blaming himself for her being taken. You really should tell him this is your fault, Bats. I'm sure he'll understand. I mean, it's not like he went out and got his daughter killed. Well, not yet anyway. The night's still young. Prakticky tohleto celé byl vzkaz od Jokera. Tenhle ten nápis víceméně znamená, že tohleto se stane, když přitáhneš své přátelé do naší malé šílené hry, kdy vlastně Batman si nějakým způsobem vyčítá, že pravděpodobně přišla Barbara k tomu zranění díky němu a teďka vlastně ještě navíc se znovu stalo, že ji unesli kvůli tomu, že dělá pro něj, což ale bohužel Gordon nevěděl, ale zbytek se dá odovít v kacéně.
This isn't your fault, Jim. Of course it is. Crane's done this to get to me. I should have been here. There's something I need to show you. We haven't got time. She's not like us. Identity confirmed. She's strong, Jim. Stronger than you realize. She works for you? This is all your fault. I will find her. She's my family! My daughter! She's all I've got! I never should have trusted you. Never! I'll do this on my own. Stay away from my family. No, ani se mu moc nedivím. Prakticky jeho jediná dcera. Considering, of course, I wouldn't have told him, but that's why it's so liberating being me. You've got a lot to look forward to, Bats. Jo, prakticky stalo se to, že Gordon jako otec nevěděl, že Barbara spolupracuje s Batmanem, a teď zjistil to vlastně teď, což prakticky nedá se mu nic vyčíst, je to jeho jediná dcera, jediná jeho rodina a Batmanovi to samozřejmě vyčítá, je na ní naštvaný, takže to je logické. Bohužel, ale na druhou stranu Barbara dělala dobrovolně, rozhodla se sama, chtěla pro Batmanovi pomáhat. Přijde mi, že i měla určitý vztah s Robinem, takže nevím, no, je to tak, je to složitý, na to si každý udělejte názor sami. I need to find out what happened to Barbara. They covered their tracks by disabling the clock tower security cameras. If I hack the municipal CCTV system, I should be able to monitor all access points to the building. Tak začíná nám vyšetřovací mise. Vy se vlastně takhle přetáčíte, jak chcete, pomocí pohybu myši. Dá řešit to. That's the Arkham Knight. He's got Barbara. I need to confirm which car he took her in. That's the Arkham Knight. He's got Barbara. I need to confirm which car he took her in. There. That's the vehicle they took Barbara away in. Those tires are Amortech D60s. I can program the Batmobile to track their unique tread pattern. It'll lead me right to them. Forensis. Máme ji najít pomocí. Lockdown clock tower. Authorization. Batman. Jop. Takže máme pomocí Batmobilu najít Barbaru pomocí jeho strany. Víš co, radši mlč. Ale to jsem nechtěl, sakra.
Teď to mají Joker, teď jsem zase znovu vás dovnitř, výborně. Oh, if I'd only had a video camera when I swept Barbara off her feet. Poor old Jimbo had to make... The tire tracks will lead me to Barbara. I can use the Batmobile forensic scanner to follow them. Tak, a budeme sledovat stopy. Alfred, I want the Arkham Knight's name. As do I, Master Bruce. He has presumably chosen that title for a reason. Where do you suggest we start? Arkham City. Go through the files of every inmate who was released following the death of Hugo Strange. And Alfred. Sir? They knew about Barbara. Activate the Batcave security protocol. Don't drop your guard. I got Oracle, Batman. Now you care who I am. Just gotta find me. Gotham's a big place, and there's a whole army between us. I'm ready for you. Zkusíme ještě po cestě, když jsme tady, už chytit toho Ridleyho přisuhovače, jestli se mi to teda povede. Pojď. Seš. Kam běžíš, zůstaň stát, sakra. Myslíš, že se tady za tebou budu honit celou dobu? Batscott won't stand a chance against all these tanks. Mám tě. Let's talk about Riddler. I'll tell you everything. Výborně. Hodnej. A dobrou noc. Tak, to bychom měli vyřízeno. Tak, máme další Ridleyho lokaci. A co ty tu děláš? Dáme tady ještě jednoduchou mátičku. Výborně. Vyřízeno. Máme skrku. Teď jenom... Jo, přidali se nám další, to je výborný, ale kde jsem nechal to pitomý auto? Tady. A někteří se zaleknou hnedka, jak vás uvidí a začnou zdrhat, jiní po vás rovnou skočí, takže... The militia have deployed a device. It's burrowed deep into the road. Yes, I see it. Similar devices are being planted across the city. I'll investigate. Yep. We're gonna need a damn bomb to take out that noise. Tady se nám zrovna otevřela vedlejší mise. It's a bomb, Alfred. A well-armored one. Oh dear. In that case, sir, should you really be standing quite so close? I'm going to set up a remote link to the Bat computer and hit it with every virus we've got. Once we're hacked in, I can expose the core and defuse it with a controlled explosion. Very good, sir. Though I should warn you that the militia has already deployed a platoon of its unmanned tanks to stop you. They won't. Sir, the virus upload has destabilized the device. If you move too far away and lose the connection, it will flatten everything within a 10-mile radius. Aha, a už máme tady problémy. Tak. A tohle je přesně to, co se vám bude stávat u každé Mini vždycky má dobrou ochranku, takže a nesmíte se od ní moc vzdálit za tady tu červenou linku, protože by přestal se apodovat ten virus.
Takže máte určitou čas. Musíte prostě všechny zničit. Vpravo vidíte, kolik jich tam je. Vám jich ještě zbývá. Sakra. Sakra. Tyhle boje nemám rád. A další, ještě pět. Pojďte. Pojď. Zatím se držíme docela dobře vyhýbat. Daří. Za křik. Výborně. Posledního jsme si dali efektivně. The bomb's payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion. Přetížíme tu bombu elektrikou po naším motorem. Ahoj. Pojď. Máme to. Jo, a tady vidíte, že už se nám ta mise objevila a už můžeme je hledat a můžeme je postupně likvidovat. Sir, that warning was broadcast publicly. I suspect the Arkham Knight wishes to discourage outside intervention. Oh crap! He's coming after us! Floor it! Jen tak pro sranu. A pokračujeme po stopách. Tohle to bude spíš taková vyšetřovací mise víc než akční, takže... Alfred, the Arkham Knight's trail leads into Miyagani Island. Lower the Mercy Bridge. I can't, sir. We're locked out. The militia must have hardwired into the transport control system. Find me their access point. Right. Tracing the network traffic, it seems to have all been rerouted to Grand Avenue Station. Then that's where they'll be. I'll proceed on foot and take over their access point. I'll contact you when you're able to lower the bridge. Be careful, sir. Miyagani Island is rife with militia drones and troops. Jo, takže milice odřízla ty jednotlivá místa, ty jednotlivé části města, jednotlivé ostrovy zvednutím právě těch mostů. Batman to tedy nemůže nahajkovat, musíme se nejdřív dostat do toho řídícího centra, které tedy je někde tady. Jo. Toto zrychlení pak můžete mít na úplně extra rychle, že můžete celé město přeletět na jeden zátah. Ale na to, jak říkám, potřeba jednotlivé upgradey. Oh. Such hatred in your eyes, Bagaday's chemicals. You must be afraid. No, tak dneska se teda pokusíme ještě vylikvidovat tady tuto místnost. Já si povím, kolik máme času. Já ještě nějakých 5-10 minutek. The station's crawling with the Arkham Knight's militia. I need to clear them out and find the access point they're using to hack into the transport network. EV, with the shock. Good, we're gonna need it. You think he's coming? Oh, I know he is. Arkham Knight just kidnapped his friend. We got the drone. He's not catching us off guard. You better not. Batman accesses that terminal. I don't know what Scarecrow and the Arkham Knight will do to us. Vyřízeno. Tak
Kde je někdo další? Tak to se mi nepovedlo, nevadí. Rokovničák zase. Odstranit, výborně. Další. Jak ještě jich máme? No, výborně. Dobrý. Uf. No, tak to je tedy k tichému přístupu. To náš celý pokus. With the Arkham Knight's men taken care of, I can use their uplink terminal to lower the bridges. Yeah. Z Joker nás tady bude dělat spojit, isn't that Barbara's job? Oh, right. In all the excitement, I almost forgot. You don't really believe old Jimbo's gonna forgive you if you save her. He holds a grudge, Bats. I should know. Alfred, I've re-enabled the bridge controls. Marvelous. I'm rebooting the network now. Forget Scarecrow. It's time to face your one true nemesis, Batman. Oh dear, is that who I think it is? Enigma. Contact me when you're ready with the bridge. Riddle me this. Why would a Batman visit an abandoned orphanage? Eddie, sweetie, you confuse me with Robin. The big guy and I aren't all that close. Oh, I know! It's because of what will happen to his feline friend if he doesn't get here in time. Shocked, Dark Knight? Stunned? You didn't expect this, did you? That is because you are no match for me, Edward Nigma, the Riddler, and your intellectual superior. Did you think I would just forget our last meeting, Dark Knight? You humiliated me! I know you will not beat me this time. It is utterly impossible. You cannot do it. I have won already. I will mock your attempts to solve my conundrums. I will stand triumphant over your bloodied corpse. And as the dim light fades for good in your tiny dullard's mind, your final thought will be how I have bested you. Come to the orphanage, detective, or she dies. No, takže tady se nám otevřela vedlejší úkol hádankářův. A kdy vlastně jdete do toho jeho sídla, kde on právě drží Catwoman a postupně plníte různé jeho šílené úkoly. Jsou to logické úkoly smíšené s akčními úkoly, postřehovými, a závodní se tam objevují i další, no však si počkejte, uvidíte kompletně v té sérii. Ještě nevím, jakým způsobem to uděláme, protože pro dokončení této vedlejší linky je opravdu potřeba sehnat veškeré tyto... veškerých těch 243 jeho hádanek, jeho trofejí. Takže to vystačí minimálně, předpokládám, pokud to budu stříhat a pokud budu natáčet jenom vyloženě návod, kde, která, jaká je, tak počítám, že nám to tak na 4 části ještě vystačí, pravděpodobně to udělám jako vedlejší linku, každopádně ale k tomu. Pokud budeme mít něco, protože to je rozmístěno opravdu po celém Gothamu, pokud budeme mít nějakou hádanku, kterou budeme moct vyřešit hned na místě, sebrat, to znamená, bude se tam jenom válet, jde o to jenom rozbít sklo nebo někam prolézt jinak, než bychom normálně šli, tak to vezmeme. Pokud to budou logické hádanky, tak ty bych chtěl oddělit do samostatné části, tam se přímo na to pak podíváme. Tak, dojedeme ještě na místo toho vyšetřování dalšího a pro dnešek tuto epizodu zakončíme a podíváme se na to pak v další epizodě zase. Šálí mě zrák nebo? Tady mají. Ne, tak to jsou jenom normální
Škoda, já jsem myslel, že tady bude hasič, nevadí, taky vymlátíme. Aspoň si zatrénujem. Jo, vidíte, čím víc prostě, když nedostáváte rány, nepřeruší vám to kombo, tak můžete líst. Zase facka. Budeš fackovat někoho v helmě? To je logika. Jo, tady jste mohli vidět, že když se vám povede udržet to kombo, nepřerušit ho, tak se dostanete bez problémů a můžete vymlátit takhle několik desítek až možná i stovek nepřátel. Bez jakýchkoliv problémů větších. Na jeden zátah prakticky. Tak. A toho kola jsem se ani nevšiml. There goes the riot. It's always the same. It starts fun, then people show up, taking it way too seriously with all their fancy equipment and spoil. Jo, aha, mě to teď ale vede. Mě to teďkom tuším nevede na ten hackovací věc, ale přímo mě to donutilo jít vyzvednout toho hada, tu handákářu, takže jo? Tak zase zelené, já potřebuji toho nechat na pokoji, doufám, že se mu neuzemní, jo? Jo, dobrý. Tak, to neuzemnit, ne, neuzemnit. Kde? A. Aha, dobře, ale nevadí, aspoň jsme se dostali dál od toho zeleného. Výborně, tak a budeš mluvit. Riddler has Catwoman. Tell me why. I don't know anything, I swear. I tied her up and left her inside. Why? What's Nigma's play? I ain't got a clue. I just brought her here and planted some of these trophies nearby. That's it, you gotta believe me! I do. Jo, tak tady jsme se dozvěděli, že nám opět rozmístil nějaké trofeje okolo. Tady opět vidíte, že nějaké varianty tady jsou. Zde vidíte ikonku, že semka, protože jsou zvednuté mosty, nemůžeme s manmobilem. No, takže něco málo, jak vidíte, vzhledem k tomu, kolik těch Ridleyho, nebo i hádankářovi, mě to jeho jméno v angličtině nejde přes zobák, tak hádankářovi, hádanky, jak vidíte, a trofeje, tak jejich strašná spousta, prostě musíte si pozhánět tady tyhle ty lidi, musíte pochytat, musíte z nich dostat místa těch trofejí. Jinak prostě můžete samozřejmě najít i bez toho. Ale to pak musí to pak bez návodu, nebo prostě obrovské porce štěstí, a nebo detailního prohledávání jednoho či druhého místa v tom městě, to nedáte. Každopádně, jak to tak vidím, tak máme už zhruba ten náš čas, takže já to tady pro dnešek ukončím. A následující epizodu začneme rovnou tady s tímhletím, možná se podíváme na nějakou tu hned první Ridleyho hádanku, ten první úkol, snad to nebudou závody, už si to nepamatuju, ty závody jsou docela takové složitější, ale každopádně uvidíte sami. Každopádně k závěru. Velice vám děkuji za podporu, kterou mi věnujete. Každopádně, vzhledem k trošku nižší sledovanosti, než jsem očekával, bych vás chtěl tímto poprosit, pokud máte jakékoliv známé kamarády, nebo sdílejte ty videa, dávejte, kdo byste mysleli, že by se mohl zajímat, sdílejte je na profilech a dalších. Uděláme takový quest, pokud se nám povede do určité doby, ještě přesně si rozmyslím do jaké, ale výrazně zvednout sledovanost a odběratele, tak uděláme soutěž o nějaké zajímavé ceny. Samozřejmě ještě nevím přesně, o co se bude jednat, jaká cena by byla, jestli bude hmotná, nebo jestli to bude nějaká hra, nebo poukázka na hru, to se ještě domluvíme. A dejme si momentálně takový quest, že dejme tomu 100 aktivních odběratelů nových.
Ano, kteří prostě budou pravidelně zhlédnout tyto videa a půjdeme nahoru. Ano, samozřejmě čím víc podpory, tím častěji můžu to pro vás točit právě videa z různých sérií, můžu natáčet i další a nové hry, nové série. Takže je to jen a jen na vás, mrkněte na to a samozřejmě sdílejte moje videa, komentujte, lajkujte, pokud se vám líbí, je to samozřejmě jen a jen na vás, ale máte možnost někdo z vás získat nějakou hodnotnou věc. Takže já vám teď tímto děkuji za pozornost u této části a uvidíme se u dalšího dílu z této nebo i jiné série. Zdraví Lordy, Hard Rock, Hallelujah!